pardon. Pardon. Poslyšte, já půjdu doleva a vy doprava, ano? Ne. Já půjdu doleva a vy doprava. Dobře. Poslyšte, budu počítat do tří. A vy pak půjdete, kam budete chtít, ano? Dobře. Fajn. Jedna, dvě, tři. Já budu počítat do tří a vy půjdete, kam budete chtít. Tak dobře. Jedna, dvě, tři. Nefunguje. Že? Ne, nefunguje. Poslyšte, už vím, já napočítám do tří, zůstanu stát, kde jsem, a vy půjdete. Kudy? To je přece úplně jedno, pokud zůstanu, kde jsem, můžete jít, kudy chcete. Dobře. Počítám. Jedna, dvě, tři. Vyšlo to. Aha, no, skvěle. Rád jsem do vás vrazil. No, podobně, mějte se. Pardon. Doleva. Pardon. Doprava, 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 tři.